Ahoj. Klasické kouřovky se dají krásně okořenit, aby nebyly nudné. A někdy je to koření vážně jen v drobnostech, jakým jsou třeba barvy. Tyhle fialové kouřovky se zlatým víčkem jsou toho živým důkazem. Stejně jako je primer živým důkazem toho, že se jedná o můj tutoriál. Hold ho moje mastnější víčka potřebují, jinak na nich stíny moc nevydrží. Ale pokud tenhle problém nemáte, tak primer klidně přeskočte. Základem hezkých kouřovek je dobrý štětec. Hezký chlupatý štětec, který umí líčit okraje tak měkké, jako obláčky kouře. Bohužel těchto chlupáčů je v našich drogériích nedostatek. Internet je v tomto případě daleko větší pán. Nicméně, ať už máte jakýkoliv štětec, naneste s ním fialový stín do očního důlku a postarejte se o ty hebonké okraje, o kterých jsem mluvila. Pak je na řadě třpitivá jemná lososová přes celé víčko. Pokud ale nic podobného doma nemáte, použijte zlatou. Zlatá vypadá v kombinaci s fialovou naprosto úžasně. Stín na víčku pořádně uhlaďte. Už jsem o tom mluvila několikrát. Tohle uhlazení pomůže stínům lépe odrážet světlo a tak se lépe třpitit. A teď, když máme všechno načrtnuto, můžeme se vrhnout na to kouřovo. Já plánuju mít oči poměrně tmavé, takže nanesu do důlku tuhle tmavě fialovou a zaměřím se s ní na vnější část oka. Takový ten růžek, ten dělá divy v líčení. Z něj, když vychází hezký přechod, tak je toto líčení s wow reakcí, když zavřete oči. Já ve stínování nemám nikdy dost, proto se přesouvám k ještě tmavší a temnější fialové. Ta putuje zase do toho růžku, ale tentokrát daleko přesněji nanesená. Celé je to ovrstvení, nanáším postupně tmavší a tmavší barvy, akorát zpřesňuji jejich aplikaci a soustředím je přesně do toho rohu. To je celé to kouzlo. Neskutečně jednoduché, že? A nezapomeňte štětec vyměnit, když už je moc špinavý. Špinavý by špatně ztrácel. Abych líčení ještě trošku probudila, okraje dostratím zářivější fialovou. Klidně to ale můžete provést i s růžovou. Ta se k tomuhle líčení bude super vyhodit taky. Pod obočí dejte pleťový matný stín, který pomůže vše spojit a uhladit. Klidně na to ale použijte i pudr, fungovat bude úplně stejně. Na spodní linku určitě nezapomeňte. Líčení zvlášť podobných barvách vypadá divně, když je horní víčko barevné a spodní prázdné. Spodní část vnitřního koutku zahalím do zlaté. Už jsem tu básnila o tom, jak zlatá skvěle lichotí fialové. A proto navíc sáhnu po zlatých třpitkách. Tohle jsou moje oblíbené stíny, které se skládají v podstatě ze třpitek. Ale ty vy už určitě dávno znáte, pokud na moje videa koukáte déle. Oko ještě do půlky orámuju černou linkou, aby stíny vypadaly vážně jako stíny a ne jako monokl. Linek se vůbec nebojte, je to věc cviku. Stačí to zkoušet a ono to pak půjde. Ze začátku ale zkuste třeba linky ve fixe, jsou jednoduché na manipulaci. Řasám dopřejte vrstvu řasenky a hurá na tváře. Tam já jdu do karamelové tvářenky, která lehce zahřeje a vykonturuje obličej. Snad žádné líčení si nezaslouží přeskočit rozjasňovač.
S touhle kombinací barev máte šanci nanést jak pleťový, tak i zlatý rozjasňovač. A stále to bude vypadat perfektně. A nakonec rty lehce potupu fialovou rtinkou, aby dostali fialovějšího nádechu, který bude ladit s očima. No uznejte, není fialová se zlatou dokonalá dvojka?